těžko najdeš slova, jak o tom vyprávět. Vzpomínka tíží duši a chce se domů zpět. Tam za horama v dáli, kde Afghánská jeze, tam zdávali se nám sny ponící domovem. Tam za horama v dáli, kde Afghánská jeze, tam zdávali se nám sny ponící domovem. Tak strašně stýskalo se po kamarádech nám, dopisy čekali jsme a psali rodinám. Snili jsme o asfaltě na dvorech domů svých a o zelených stromech a krásných náměstích. Snili jsme o asfaltě na dvorech domů svých a o zelených stromech a krásných náměstích. A jak překrásně voní asfalt, když zaprší, jak krásně zurčí potok, když běží z návrší. V něm papírové loďky prohání vítr z hor a s nimi naše dětství odplouvá za obzor. V něm papírové loďky prohání vítr z hor a s nimi naše dětství odplouvá za obzor. My všichni pochopili, že dospěli jsme tam a možná zestárli jsme vyrváni dětským hrám. Přemýšlíš, když si kluci oblékaj stejnokroj, že možná jdete dneska na svůj poslední boj. Přemýšlíš, když si kluci oblékaj stejnokroj, že možná jdete dneska na svůj poslední boj. Pak někdo odpočítá tvůj poslední krok vpřed a najde si tě kulka, vydechneš naposled. Tak proto zestárli jsme tam kluci za těch dní, Afghánistáne tebou jsme v duši ranění. Tak proto zestárli jsme tam kluci za těch dní, Afghánistáne tebou jsme v duši ranění. Instagram od kanálu dámehru.cz. Pro podporu videa zmáčkni tlačítko pro odběr či tlačítko lajku, nebo můžete napsat komentář. Dále vás taktéž uvidíme na našem Discordu či jinakých platformách. A na dalším kanále můžete pokračovat na dalším videu ze série či jináčí videa z naší produkce. Děkujeme za podporu našeho kanálu. Chcete vidět víc? Pokračujte dál. Nebo prostě hoďte odběr.